Tak tenhle pán jde jenom na běžnou kontrolu, protože on jde na emise a na technickou. Není mu nějak dvakrát nebo něco. Takže máme ho celkově prostě zkouknout, jo? Barbara, to tady... Ze zad budem. Kafe, dvě kafe. Dobrý. S mlíkem. Řezat budem. Samozřejmě řeže se vždycky. Jo. Jo, dobrý. A ostříme, dobrá přípravička. Tak. Skalpel, prosím. A co ono mu vlastně jako? Co? Nějak, potřebuje se mrknout na to, na žlučník, žaludeček, kouknout srdíčko, všechno. No to je jedno, prostě ho odevřem a juknem, jo? Já vždycky dostanu hlad, jak vidím neboštíka. Jdu na to, jo, jdu na to. Co, jasně. Jakýho neboštíka? Ten ještě dejchá, to je v pořádku. No tak co není, může být, jo? No nemalujte čerta, pane kolego. Tak do něj. Jo, jede to. Žádně. Jede to. Kam jste to říznul, kolego? Co je? Kam jste to říznul? Ucpěte to, Ježíš Maria. Dejte to sem, no to víte, no. Já se z vás pičnu, jste někdy... Jste jak já včera, já si furt říkám... Tam je, už je to dobrý. Jak operuju a najednou koukám a pitvám. To je jako... To se stane, ne, to... Jo. Tak já to vemu ještě takhle. To vemu rychle, jo? Dobrý, tak. No. Tak. Teď no, se tam to... Vy jste mi to zrychtoval. Ukažte. A no. To je dobrý. No. Kolego, mrkneme se mu nejdřív. Jak to tam vůbec... Brčkejte, já ho trošku dostáhnu, jo. No, já to vemu z druhé strany. No, takhle, dajle. Vemte to. Ježíš, já jsem říkal, aby nežral před tou operací. Promiňte to, já myslel, že jste to byl vy a on to... Tohle já sežrat před operací, tak to do něj vyklopím všechno zase. No tam to vypadá teda. No, tak pojďte. Tak. No. Ježiš. Ano. Takže to žere zabalený, co? Víte co, kolego, koukneme mu pak ještě do palice, proč to žere zabalený? No jo, když už jsme v tom, tak jasně. Já to dám... Jemnej koláč, no. Jak vypadá to? Jo, to ještě není prošlý, tak to můžeme schovat. No. Tak, říkal pán, no? Žlučový kameny, že prý ho berou. Ale! No to se těším. Já to jemu z druhé konce, jo? No, vemte to. Počkej. Co pá? A je to mě prasklo v zádech, jenom to je pořádku. Máme tam ty kamínky? Já už něco tam. No to je kamenolom normálně. Ale... Já to vzal jako spoza ledviny, tam měl ještě taky. Já myslím, že má třetí ruku, no tak to nevadí. No tak to je taky hezký. Jo. Tak to se nám povedlo. Co bychom měli, takže on chtěl. Ještě v těch, jak jsem si četl, předoperační, tak že se mu zvedá kufr nebo co vždycky. Ale jenom při pohledu na jídlo prej. Jo, to se divím, že toho měl tolik v sobě. Právě. Zvedá kufr. No aby ne. Ježiš. No, tak ten už se mu zvedat nebude. Tak to je dobrý. Pak tam měl pán, že chce srdce jako zvon. Já jsem to studoval, jak by to šlo nejlíp vyřešit. No, to můžeme zkusit. Srdíčko jako zvon a pak ho normálně nakopneme, jo? Jasně. Jako vždycky. Tak, já bych to zašil pomalu. Dneska máme blbej den, no, tak já. Jakým stehem to mám vzít? Já bych to vzal křížkovaný, ať má hnusnou jizvu. Jo. Dělám dvojitej uzlík na konci, jo? Pěkně, ale... Pořádně to... Tak. Dobrý. Já, teď mi tam spadly do něj brejle ještě. Ne, jedno. Dobrý. Jo, můžem. Já tě tadyhle sterilně. Jo. Jo, je to. Dobrý. Pane doktore. Co pak chci? Pane doktore. Co pak je? Ten simulant na 4 právě umřel. Pane Procházka. Trošku života do toho umírání. Haló. No, už jste mezi náma. Je, pane doktore. Chvilku jste byl na druhém břehu. Jak to dopadlo? Jste to viděl asi hezky, barevně stereo dolby, co? Jak to dopadlo? No hleďte, mám pro vás dvě zprávičky. No, jedna taková trochu špatná, druhá teda ale výborná. Tak snad tu špatnou napřed ne. Odevřeli jsme vás a hned jsme zase zašili, páči, to nevypadá dobře, neplánujte si nic dlouhodobýho, jo? Ježiš, to je strašný. A ta dobrá?
Vidíte tato sestřičku? No. Tak se uspíme s kolegou, oba dva.